Ahojte, my vás vítáme už 7. dílu natáčení Pony klubu. Tak zase si připomeneme jména. Stella, Filip, ten nový kůň od Alice a jmenuje se Sally. Anna, Chelsea, Katie, Adam a tu je Víla. A jak jste si mohli všimnout, máme novou ohradník. Tohle je náš nový ohradník, budete někde vidět. Teď si můžeme dát sedla a ostatní věci. Takže se ještě připomeneme koně, jenom ve výběhu, jich to pár. Chelsea, Sally, nový kůň, Kitty, Celestia, Míša, Shake a po dlouhé době se měla na Bleskovi. A takže ještě tu má Alice, tu má stáj. A samozřejmě my tady máme stáj. No vlastně 2 stáje. Dům. Tady sedlovna. Ne, takové, kdyby nikdo neuměl vlez na koně, tak máme taky stupínek. Tam je sprcha. No, takže můžeme začít. Já jsem myslela, že by jsem mohla jít na procházku, ale to jsme byli v minulém díle, takže nevím, co budeme dělat. Napadlo mě, že vlastně budeme jenom tak se procházet, mluvit o věcech, třeba jaké ty věci, které okolí máme nejradši a takové ty věci budeme mluvit. Tak já začnu. Takže se představím celým jménem a takové ty věci. Takže já jsem Katie Philipsová. Můj nejmilejší kůň. To je těžké, mám jich hodně. No, asi to bude... Já nevím. Asi Blue, protože to je můj šampionek. Takže asi k Blue. A tak vám ještě ukážu, jak jde Blue, kdybyste náhodou zapomněli. Ale to je Blue. Tak, teď bude někdo další. Jo, a jsem Katie Philipsová, nevím, jestli jsem to tam řekla, ale dobré. Já řekla. Jo, fakt jo, aha, no dobré. Takže ahoj, já jsem Anna Hausová a můj oblíbený kůň je asi Scarlett, vám ji ukážu. Tohle stá. A mám ji ráda, protože prostě to byl můj, nevím kolikátý kůň, myslím, že druhý, no. Takže asi je můj nejlepší. Ahoj, já jsem Alice Digliensová a můj nejoblíbenější kůň je Sally, protože to je můj první kůň. Halfling. Dobře, trošku zložené, jsi nechala čekat lidi, že? Aby byli trošku potěšením. Ahoj, já jsem Adam Atkinson a můj oblíbený kůň je Shake. Protože to je můj kůň a měl jsem ho jako prvního koně. Poté jsem měl Kitty. A mám jenom 2 koně, no. Takže ahoj, já jsem Víla, moje jméno je Elizabeta a tohle je můj syn, jméno nemusím říkat. A můj nejmilejší kůň je samozřejmě můj kůň Laura, protože je to můj jediný kůň.
Tu je Laura. Takže ahoj, já jsem Filip. Filip Mírez, nevím, jestli mi rozumíte, protože to je hodně lidí, kteří nerozumí. A můj oblíbený kůň je Marek, tak vám ho ukážu. No, byl od té doby můj nejmilejší, od té doby, co jsem na něm poprvé jel, protože jsem na něm jel úplně poprvé. Jako když už jsem byl mladší, teď už mě víc, no. Takže to je můj nejmilejší. Ahoj, já jsem Stella Milincová a můj nejmilejší kůň je Míša. No, můj nejoblíbenější to je, protože je ocet největší z naší stáje, nepočítám od Elis, protože tam je největší její kůň, Elis taky. Tak je tohle tak. No a vlastně je to můj nejoblíbenější kůň, protože se s ní dá výborně mazlit a je strašně příjemná prostě. No a ještě vám chci říct takovou známost. Chceme si teď někdy koupit nového koně, zatím nevíme kterého, ale to bude překvapení kterého. Možná bude úplně podobná jako ona, jako Elis, ale nevím. Podle toho, jaký majitel teda bude chtít prodat koně, protože máme 3 majitele. Jeden prodává 2 koně, jeden prodává 1 a ten třetí prodává 4, takže máme dost koní, co vybírat. Takže to je asi vše. My vás zdravíme z našeho 7. dílu, sice to byl takový kratší, ale já si myslím, že to i tak stačilo. Nemusíme každý díl jezdit nebo vlastně chodit na procházky. Takže tohle je náš 7. díl, tak doufám, že se vám líbil a těším se na příští. Tak jo, ahoj! Ahoj! Čau!